Tak musím říct, že je to hodně překvapení pro mě a jsem rád, že jsem měl možnost tady být. A jsem to nějak další dobu sleduju právě taky pořád, takže jsem rád, že můžu tady být, takže jsem byl překvapený hodně, že mě vybrali takhle. Vůbec netuším, co to může být, ale si myslím, že bude ptát hodně třeba, já nevím, o Tibetu nebo o osobním životě třeba. Tím, že jsem byl mnich dřív, tak to je možné, takže takhle asi, nebo vůbec netuším, jako co bude ptát konkrétně. Možná trošičku, ale jako spíš jako takový jenom lehce možná, takže takhle. Prosím.